Páni, taky je u vás takovýhle dusno, přátelé? Krásný, příjemný den. Je pondělí 20. už. Že jo, nespletla jsem se, 20. Krásný, příjemný den ještě jednou. Teda můžu říct, že teda tohleto dusno na mě působí velice špatně. Hele. O tohle to mi pomůže jenom dobrý horký kafe s mlékem. A tady tenhle ten štrudlik, jo, nebo respektive makovej závin, který mi vždycky nějakým způsobem zlepší náladu. Je výborné, doporučuji od Penamu, koupil jsem ho v Penny. O čem si dneska budeme povídat? No tak hele, včera večer jsem měla diskuzi s jednou, s jednou faninkou, jo, po Messengeru. Prostě ona mě napsala, že už mi nebude psát žádný komentáře, dokud si tam neudělám pořádek jako na svém YouTube kanále, že prostě jako zaprvé ona má profil veřejný, takže je dohledatelná a že jí tam čas od času no prostě napadají nějaký hejtři a že bych si s tím měla udělat jako nějaký ordnung, jako pořádek v tom smyslu, že když někdo napíše slušný komentář a je tam okamžitě napadnutý, no a to už je jedno, jestli je to nějaká vulgarita, nebo jestli je to nějaký jiný hejt, jestli je to nějaká provokace a tak dále a tak dále. No tak já jsem se naštvala, přátelé. Fakticky jsem se naštvala, aby mý fanoušci ještě se báli psát komenty pod moje videa. Jo? Já jsem teď poslední dobou, je to tak cirka 2 měsíce zpátky, zaregistrovala, jsou tam určitý idioti, který fakticky jako provokujou. Vyloženě provokujou, píšou jedny a ty samý nesmysly a bohužel některý z vás, přátelé, na to reagujete. Já jsem vám tam v komentářích psala, jako ať na takovýhle věci nereagujete, předtím víceméně rozpoutáváte ty diskuze. No a zamyslel jsem se i nad tím svým YouTube kanálem, jak to teda nějakým způsobem ošetřit a tý fanence jsem dala za pravdu. Jo, je jasný, že prostě když někdo napíše komentář, tak ten komentář je určený mně, já na něj velice rád odpovím, anebo teď, že jich je vlastně hodně už, jo, tak třeba když se mi líbí, tak označím srdíčkem. Ale zcela určitě není určený pro ty, aby se tam do ní hned okamžitě někdo začal navážet. Tudíž, od dnešního dne, a už jsem to jako i praktikovala, že některý komentáře a některý autory těch komentářů neuvidíte, pokud tam bude jakákoliv nějaká narážka na někoho, i na mě, dám příklad, mažu okamžitě bez jakýchkoliv diskuzí, pokud tam bude vulgarita, nahlašu podpoře YouTube, ať si to vyřeší oni. Pokud dotyčný založí nový YouTube kanál, prostě ho smažu znova a znova nahlásím. Víte, ono opětovné nahlašování jedněch a těch samých diskutérů, ať už si vytvoří jaký samý nick, tak všude všechno to nese jako historie, jo. Když pak budete chtít na tom svém YouTube kanále třeba jednou si zaktivovat zpeněžení, tak budete mít smůlu, protože ta historie tam je a prostě vám to nepovolej. Jo? Já jako moderátorka jedné velké turecké skupiny jsme tohleto teď řešili, že prostě jako někomu vůbec nepovolej zpeněžení na jeho YouTube kanále, přitom neporušoval třeba žádný autorský práva, bylo to tím, že třeba psal nějaký komentáře, byl označován jako hater, jo, nebo respektive prostě, že porušil pokyny pro komunitu a tak dále. Já k tomu přidávám ještě další věc. To jsou ty provokativní komentáře, jo, který třeba například někdo něco napíše a teď okamžitě mu tam někdo šoupne nějaký provokativní komentář, takže tohle to jsem zarazila, zarážím to od dneš. Vážím si svých fanoušků, vážím si těch lidí, kteří prostě píšou smysluplné dotazy, smysluplné reakce a takový chci mít na svém YouTube kanále a takové já budu nejenom preferovat, ale za druhé i chránit. To znamená, že nebudu tam podporovat už od teď jako žádný nějaký provokace, žádný nějaký takový lety, jenom z toho důvodu, že kontroverze vytváří jako nějaký zisk, jak jsem kolikrát hlásil, což je teda pravda, jo, je to trošku na můj úkor, ale zase na druhou stranu ten YouTube kanál s těma příspěvkama vašima a tím sledováním tvoříte vy, mý věrní sledovatele. Takže to znamená, že musíte mít ode mě nějakou podporu, to znamená, že já
to vlastně od dneška jako takhle zařídím. Já nevím, jestli jste mi teď rozuměli, co jsem vám teď řekla. Tady v parku je obrovský vedro, hele, člověče. Já se snad někdy při minulém životě stanu barometrem, jo. Nebo ráno se na ně přeoperuju rovnou na barometr, protože jakmile jsou tyhle ty změny počasí, tak já normálně mě třeští hlava. A ještě když mě třeští z toho, že v noci řeším prostě nějaký takovýhle štráchandy jako s někým, tak člověk potom ani z toho neusne a tohleto, takže já třeba v noci jako vypínám messengery, vypínám veškerý internetový připojení a spím, protože spánek je pro mě svatý a hlavně spánek po práci. Hmm. Vy jste si určitě všimli záhlaví nadpisu tohleto rychlovlogu, že vám dávám pozvánku na livestream. Ano, livestream bude. Livestream bude a bude dnes večer, počítám tak od 10 hodin. Kdybych se spozdila na 10.30, tak se na mě nezlobte. Přijedu z práce, uvidím, jaký taky bude počasí, jo, na tom počasí to bude záležet, jo, ale v každém případě, i když bude late, tak livestream bude, jo, akorát, že bude třeba z jiného prostředí, budu ho natáčet doma, nebudu ho natáčet venku, protože bych si večer chtěla něco ugrilovat dobrýho, a to samozřejmě můžu i v baráku, že jo, ale zase já mám ráda na uhlíčku, takže si něco uvaříme přímo v živém streamu. V 10 hodin prostě zbystřete. Dnes je pondělí. Já doufám, že říkám dobře ten datum. 20. je dneska, že jo? 20. Včera bylo 19. neděle. Jo. Fakticky mě to nemyslí a budu se snažit, protože za 2 hodiny odjíždím do práce, budu se snažit, abych tu práci odjezdila dneska jako prostě na 100%. Ne, na 105%. Jo. A užil si zítra volný den. Proto taky dneska dávám večer ten livestream, protože zítra mám volný den. A tam můžeme tuhletu otázku těch hejtrů prostě probrat. Ještě byla tam zmínka o tom, že proč nedělám livestreamy jenom pro lidi, kteří chci, aby mě sledovali. Hele, víte, 16,5 tisíce odběratelů, není to zatím moc. A za další, ono by to šlo, jo. Mohl bych vám, kteří mě věrně sledujete, rozdat VIP ty butony, to jsou takový žetonky, které tam budete mít. Jenomže je to spoplatněná funkce, prosím vás pěkně. Jo. A já s tímhle tím způsobem, víte, jako mě těší, že mě třeba pošlete nějaký donet, ať už je to pár korun, nebo ať jsou to prostě větší sumy. Tak za každý vám díky, ale nechci tohleto dělat pravidlem, že si budete teď, prozatím, v tomhle začátku mého YouTube kanálu po 4 letech, při 16,5 tisících odběratelích sponzorovatele ten YouTube kanál, protože pokud byste sponzorovali YouTube kanál, tak bych to musela mít jako hlavní práci a musela bych třeba ty livestreamy dělat denně a dělat, jako třeba Luboš Ksaver Veselý, že jo, tak tam se dá zasponzorovat. Já vlastně sponzoruju taky jako malou částkou měsíčně pana Luboše, jo. Ale nechci to dělat na svém YouTube kanále, který se je tady určený pro zábavu, který prostě vás má pobavit a tak dále a tak dále. A ještě abych za to pravidelně bral prachy, mně připadá trošku scestný, jo, což teda opravdu dělat nebudu. Hm. Mohla bych si to aktivovat, ale nebylo by to fér vůči těm, kteří si třeba nemůžou dovolit platit měsíčně nějakou částku, že jo, jsou tam maminky na mateřských dovolených. Každá korunka je jim prostě dobrá a to prostě nemůžu. Nemůžu jim utrhnout od livestreamu. Proto jsou tam moderátoři, kteří to řeší, protože kdybych vysílal jenom pro členy, jo, mýho klubu, tak vlastně by nebylo potřeba moderátoru. Hm? Co se týče moderátoru, jsem velice spokojená s minulým livestreamem. Osvědčil se systém Jarka Broky Airlines. Kdo neví, co to je, tak Jarka Broky Airlines je nový systém, že moderátoři už neupozorňujou a že se mají jako lidi chovat slušně a tak dále a tak dále. Máme soupis určitých lidí, kteří mají okamžitou letenku, stačí jenom, aby napsali nějaký nesmysl a prostě kliknou a letí. Tak to je Jarka Broky Airlines. Co se týče těch komentářů, těch provokativních, hejterských a tak dále, tak já je budu mazat. Můžou být napsaný třeba i slušnou formou, jo, ale pokud vycítím, že ten komentář je provokativní a že je tam třeba jedná se o tapetování jednoho a toho samého nesmyslu a vím, že to vyprovokuje prostě další lidi k nějakým dalším reakcem,
tak okamžitě to smažu. Takže se může stát, že když na to budete reagovat, tak i váš komentář bude smazaný v záhlaví toho komentáře toho hejtra nebo toho idiota, který to tam prostě píše. No. Nebudu ho jmenovat a nebudu nikomu dělat ani reklamu a nebudu nikoho ani podporovat v tomhletom nějakém zviditelňování. Co se týče těch žádostí o přátelství na Facebooku, prosím vás pěkně, tak jsem se to jen tak jako zběžně propočítala, je jich tam asi 700, žádáte mě neustále o přátelství na Facebooku, já vám opakuju, do přátel na Facebooku si přidávám pouze lidi, které znám osobně. A za další, byl to problém taky včerejška, zase mě psal nějaký mladík, že už prostě vyrost z těch svých telecích let, jo, protože já jsem ho zablokoval a byl to otrava, vyloženě to byl otrava. Ale pokud jednou už budete zablokovaný na mém YouTube kanále a vytvoříte si, pardon, pokud jednou budete zablokovaný na mém facebookovém účtu a vytvoříte si facebookový účet novej, tak věřte, že já o vás vím a že vám žádost o přátelství schvalovat nebudu, protože v přátelích na Facebooku chci mít opravdu jenom kvalitní lidi. V přátelích. Kvalitní lidi samozřejmě i mezi fanouškama, ale od toho jsou fanouškovské stránky YouTube Jarka Broky nebo Československý výletník. Nebo když jedu někam do ciziny daleko, tak třeba Trip dám příklad. To jsou všechno fanouškovské stránky. Všechny funkce na mém facebookovém účtu jsou veřejné, to znamená, že nemusíte být v přátelích na mém Facebooku. A stejně všechno uvidíte. Jo? Ale to přátelství si nechávám fakticky jenom pro lidi, kteří, zaprvé které znám osobně, jo, a které si tímto způsobem chci být v nějakým dalším kontaktu. Sakra, to je vedr, ale no, fakticky. So, vosa, ještě tady. Vosa. Tak jo. Neberte to jako, že jsem vám dneska promlouvala do duše tady v tomto rychlovlogu, ale prostě je to nutný. Vážím si fanoušku, vážím si skvělých přispěvatelů, skvělých sledovatelů a prostě hejtry odsunu do zádel moc. Tak to je, tak to bude. A o zbytku si můžeme popovídat při dnešním livestreamu, který začíná v 10 hodin. V uvozovkách, v 10 hodin. Jo? Takže fajn, mějte se fajn a večer to probereme. Volné téma, můžete se ptát na cokoliv, pokud to bude mít nějakou úroveň. Čau, Jarka Braky.